Tady jsou válečné bungry, tady se bojovalo. No a tady ty bungry to všechno museli vydržet, ty bomby. To by mě zajímalo, jak je to možný, jak to mají tak perfektně udělaný teda. Že to může vydržet takový nějaký náraz, to by mě zajímalo, jak to je. Škoda, že to nemůžeme vidět, no.